Sampaní za a mluvíme na právě číslo 1 Pakovického Tomáše Zupánka a trojice potom Slánského Eduarda Krčmáře a na čtyřce do Větnokrance zatím ještě neprohrál. Je jediný jezdce, který zatím nestratil ani jeden bod. Sebastian Tomamek, který startoval třikrát. Tak uvidíme, jak to bude po třetích startů Josefa Krance. Doufejme, že je to číslo, které má na své vestě, bude korespondovat se ziskem bodů, které je určitě. Suchánek, Galenda, Kačmář a Franz. Stejně tak zkušeným závodníkem jako Josef Franz nakonec podlehl tlaku ze strany Josefa France, protože Josef na téhle dráze vyrostl, zná tu každý kamínek, ví, kudy má jet a zúročil to v téhleté jízdě víc než 100%. Domácí tým tedy 3 body, celkově 26.